Takže další vystoupení bude improvizované, tak jak to vlastně na klasické one-man show bývá. Vystoupí nám Daniel Jarčič. Tak, dobrý večer. Já vás tady všechny vítám. Peace and love. Yeah, baby. To je vás tady fakt moc. A já vůbec nevím, co říkat. Ale jako, chtěl bych vám říct, že teďkon jako rozjíždíme nový skautský klub. Jmenuje se Scout in Black. Jo. A právě jako moc lidí tam nemáme a chceme přilákat nový fanoušky a hlavně prostě jako vítané. A co? Vezmu do ruky, jestli by to šlo. Abych to nerozbil, tyjo. Takže. Já nevím, jestli o nás víte, ale jako občas se o nás píše, trošku. Tam máme na sídláku jako je jakoby naše ghetto. Máme ten náš dřevěný srub novej, na který investovalo město a prostě jako jsme za to fakt rádi. Protože to je jedný bydliště, kde můžeme vynikat a prostě dávat si dohromady a ořezávat klacky a pít bursty a všechno takový jako. Takže jako jsme za to fakt rádi, moc vám děkujem. Jo. A co bych vám řekl? Jo. Takže, potřebujeme víc lidí. Nemáme moc peněz, my jsme jako ještě studenti, chudí trošku. Ale to neříkejte moc, protože by to zkazilo tu, že jo? Víte, ne? Takže jako po vás chcem, abyste se trošku k nám přihlásili. Mám tady papír s přihláškama, jo. Takže bych chtěl po vás, já se vás zeptám, jo, kdo bude se chtít přihlásit, tak až zvedne ruku. 3, 2, 1, teď! Ty berďa. To snad není možný. Oči mi asi vypadnou z toho, kolik je tady lidí. Takže jména, jo? Po pořadě, začnem. Tak kdo první? Kdo chce být první? Jméno, prosím? Martin. Pěkné jméno, děkuji. Kámošům se budeš líbit, fakt. Další? Láďa. Super. Ježiši. A kdo další? No jo, Adam. Takže už máme 3 a viděl jsem jich určitě víc, tak jako kdo ještě by mohl? Váša. No ty. Váša. Holky, To jsme s kámošima fakt nečekali. Jo. Tak já to odškrtnu nějakou linkou a postavíme druhý sroub. Jméno, prosím? Jak? Peťa. Peťa. Peťa H jako holka. No jako kluci moc nebyli rádi, ale... No, vy jste důchodkyně, taková kočka. Jméno, prosím? Petra! Včelka.
To bude žihadel. Ano. Chlap na ženskou, jo. Já bych to bral naopak, jako, jo. Tak jako, když je tak nedá, to tak beru, no. Jméno, prosím. A to nebylo na vás, jo? Pardon, pardon? Peace and love. A ještě někdo jsem viděl, tam je určitě Vojta. Krejza, co? Vojtišku. No to bude grupa. Takže. Ještě nějaký informace, jo? Takže jako konkurs rozjíždíme v září, přesně 2. ve 12.30 u Strubu. Tam si budou dělat doplňkové testy, jako třeba běh, nebo zvedání činek a další jiné. Je to, dá se to považovat celkem za zábavný den, protože všichni se u něj nasmějí dost, celkem. A jako je to fakt sranda a bude to i v novinách, samozřejmě. Aku. No dobře, no. Tak jo, tak děkuju vám moc. To je vše, co jsem po vás chtěl, mám dost účinkujících. Jsem za to moc rád. Pac a pusu a mír s váma. Děkuju.